Ahoj, tady Be Afraid a vítám tě u adventního creepy kalendáře. A co to znamená? Každý den až do štědrého dne na vás bude čekat na kanále nějaké překvapení. Uslyšíte nové creepypasty, staré klasiky a možná i jiné pastery. Tak jdeme na to. Jeff the Killer. Nové město, nový dům. Jeffova rodina se právě přistěhovala. Otec Peter byl v zaměstnání nedávno povýšen. Více práce, větší zodpovědnost, ale také více peněz, což vedlo k úvaze o luxusnějším bydlení v luxusnější čtvrti. Noví sousedé, možná noví kamarádi. Co do pohodlí si Jeff ani jeho mladší bratr Liu nemohli nikdy stěžovat, proto jim stěhování nepřišlo až tak nutné a je pravdou, že jim starý dům a staré město chybělo od první chvíle tady. Oba nad tím přemýšleli, když zrovna vybalovali věci ve svých pokojích. V tom dole v hale zazvonil zvonek. Po chvíli čekání otevřela dveře Jeffova matka Margaret a zapředla nenucený rozhovor se sousedkou Barbarou. Rozhovor, ze kterého Jeff, tajně poslouchající v patře u schodů, vyrozuměl, že se Barbara přišla nejen představit a uvítat své nové sousedy, ale také všechny pozvat na nadcházející narozeniny jejího syna Billyho. Margaret pozvání s úsměvem přijala. Jeff se vrátil do pokoje a pokračoval ve vybalování věcí. Ovšem v hlavě už nepřemítal nad starým domovem a kamarády, jež už asi nikdy neuvidí. Nýbrž nad onou narozeninovou oslavou. Rozhodně se mu tam nechtělo. Na cizí oslavu k cizím dětem, do cizího domu, v cizím sousedství. A ještě více ho dopalovalo, že jeho matka opět rozhodla, aniž by se jeho či Liua na cokoliv zeptala. Usoudil, že bude nejlepší si s ní o tom promluvit. Doskládal oblečení do skříně a vyrazil z pokoje. Sešel po schodech dolů a zamířil do kuchyně, kde jeho matka právě rovnala nádobí do kuchyňské linky. Mami? Proč si přijala to pozvání na tu oslavu? Neznám toho kluka, co tam budeme s Liuem dělat? Jeffe, řekla matka. Právě jsme se přistěhovali. Musíme si vybudovat dobré sousedské vztahy a měli bychom ukázat, že chceme se sousedy trávit čas a být jejich přáteli. Hleděla na něj, jako by ho chtěla utěšit. Pak se ale otočila zpět ke skříňkám s nádobím. Na tu oslavu půjdeme a konec. Jeff chtěl ještě něco namítnout, ale rozmyslel si to, neboť věděl, že jakmile jeho matka použije tento tón, je rozhodnuto a nemá cenu se o tom dál bavit. Otočil se a odešel. Mísil se v něm vztek se zklamáním a bezmocí. Schody vyšel rychle a zamířil rovnou do svého pokoje. Zavřel za sebou dveře a lehl si na záda do postele. Koukal do stropu a snažil se zmírnit dech. V tom jeho silné negativní pocity vystřídal jeden jiný. Jako lusknutím prstu se nyní cítil jinak. Nedokázal to sám popsat. Po chvíli však i tento pocit zmizel a Jeff se zvedl a pokračoval ve vybalování. Tohoto pocitu, tentokrát však o něco intenzivnějšího, pak nabyl ještě přes příštího rána u snídaně. Ovšem opět jen na pár chvil či okamžiků. Po snídani pak spolu se svým mladším bratrem vyrazil do školy. Sešli ulicí dolů, kde si sedli na lavičku u zastávky a čekali na autobus. Seděli mlčky, oči sklopené do země, oba mírně nervózní. Nová škola, noví spolužáci. Přemýšleli, jaká bude jejich třída a jestli si v ní brzy najdou kamarády. V tom se kolem nich prohnali tři děti na skateboardech. Zastavili a začali si bratry prohlížet. Představili si jako Keith, takový klučina s přihlouplým výrazem. Troy, velký a obtloustý hromotluk, a Randy, jednoznačně vůdce party. Nejdrzejší, nejarogantnější a největší hajzlík. Všichni byli věkem kolem 15 let, tedy přibližně o rok mladší než Jeff. Do této chvíle vše probíhalo vcelku v přátelském duchu. Jeff a Liu se také představili a prozradili, že se zrovna přistěhovali a že tu jsou noví. Náhle se však situace zcela otočila. Koukám, že čekáte na autobus. V této oblasti se vybírá malý poplatek za čekání, zazubil se Randy. Dejte mi peníze a svačiny, rozkázal. Liu nevydržel a postavil se, připraven odpovědět zatnutou pěstí. Ale jeden z Randyho bandy, Keith, vytasil nůž. Myslel jsem, že budeš mít víc rozumu, zakroutil hlavou Randy. A vytáhl z Liuovy kapsy takovou malou dětskou peněženku. V tu chvíli Jeffa opět pohltil onen tajemný pocit, který se náhle zmocnil jeho mysli a ovládl mu tělo.
Ten samý pocit, který se mu nakrátko představil předevčírem odpoledne a pak ten den u snídaně. Nyní se jim však nechal ovládnout. Vstal a vyrazil. Pod pohrůžkou se přiblížil k Randymu, který s arrogantním úsměvem stále svíral Liuovu peněženku. Druhou rukou také vytáhl nůž. Ale než se s ním stačil čemukoliv odhodlat, Jeff mu vrazil silnou a pevně sevřenou pěst do obličeje. Randy upadl na zem a upustil svůj nůž, který okamžitě sebral Jeff a otočil se s ním na zbylou dvojici. Ve výpadu bodl Keita do ruky a následně pak troje praštil pěstí do břicha tak silně, až se pozvracel a upadl na zem vedle Randyho. Liu byl ohromen, ale než stačil své ohromení vyjádřit slovy, museli oba bratři utéct, neboť se blížil autobus. Do školy naštěstí doběhli včas a cestou, kdy se několikrát museli zeptat na cestu, se dohodli, že o tomto incidentu pomlčí. Liu se celý den tak pouze ve vzpomínkách vracel k tomu, jak jeho bratr přemohl neznámé útočníky a byl na něj pyšný. Ovšem sám Jeff takovou radost neměl. Přemýšlel, že to, co mu dodalo takovou sílu a odvahu, nebyl jen obyčejný vztek. Bylo to něco jiného, divného, tajemného. To násilí ho předtím nějakým zvláštním způsobem těšilo a bavilo. Což ho nyní děsilo. A tento děs dostal jasné a živé kontury odpoledne, kdy se oba bratři vrátili domů, kde je čekala jejich matka a dva policisté. Jeffe, tito strážníci mi tvrdí, že jste se ráno poprali s jinýma dětma a že jste je pobodali. Nožem, Jeffe. Je to pravda? Jeff sklopil zrak a tím dal najevo svůj souhlas. Mami, to byli oni, co na nás mířili noži. Snažil se obhájit. Chlapče, přerušil ho jeden z policistů. Máme svědky, kteří tvrdí, že jste nože měli vy. Zmátili jste je, jednoho bodli a pak z místa utekli. Jeff si uvědomil, že to svědčí proti nim a cokoliv nyní řekne, bude jen slovo proti slovu. Ovšem slova svědků měla teď větší váhu. Ano, já jsem to byl. Oči všech se upřely na Liua. To já jsem bodnul toho kluka a zmátil ty ostatní. Jeff nevěřil vlastním uším. Byl ohromen a neschopen slova. Mrzí mě to, ale oni si začali, ukončil svou řeč Liu. Policisté ho obestoupili z obou stran a matce řekli, že si syna odvezou na stanici a zadrží. Margaret se rozplakala a Jeff byl stále hrůzou kamenný, až když byl Liu v policejním voze, které se pomalu rozjíždělo po příjezdové cestě směrem od domu, vlila se mu krev do žil a vyběhl ven. Křičel, že to on to udělal, že Liu se jen díval, ať odvezou jeho. Ale křik zůstal nevyslyšen a tak se zhroutil na kolena a začal vzlikat, jak sledoval auto mizející v zatáčce na konci ulice. Dny plynuly. Jeffovi rodiče se mezitím dohodli s rodinami napadených dětí na mimosoudním vyrovnání. Nicméně Liu byl stále zadržen do doby vyhotovení psychologického posudku. A tak nastala sobota. Jeffa toho dne ráno zbudila jeho matka časně. Vstávej, ospalče, dnes nás čeká Billyho oslava. Radostně rozhrnula závěsy u okna a nechala tak do místnosti vplynout sluneční paprsky, které Jeffa oslepily i přesto, že měl ještě stále zavřené oči. Mami, já tam nechci, zněl velice mrzutě. Nediskutuj a vstávej, ukončila debatu rázně a vyšla ven do chodby. Jeff krátce posnídal v již plně vybavené a zařízené kuchyni a pak se pomalu začal připravovat. Jeho rodiče si mezitím nacvičili pár vymyšlených příběhů a společenských kliček pro případ, kdyby padla řeč na Liua a to, co v pondělí ráno provedl. K Barbaře pak všichni tři dorazili chvíli před polednem. Ta je uvítala a Jeffa rovnou poslala na zadní zahradu za ostatními dětmi. Tam zjistil, že všichni jsou minimálně o několik let mladší než on a tak ho přepadlo velké zklamání, protože nevěděl, co tam s nimi bude dělat. Avšak netrvalo dlouho a k Jeffovi přiběhl sám Billy, vrazil mu do rukou gumovou pistoli a malý klobouk a řekl, ať si jde s nimi hrát na kovboje a indiány. Jeff ze začátku odmítal, už byl na tento druh her přeci jen trochu starý, ale nakonec svolil. Co jiného mu zbývalo? Čas ubíhal rychle, až se Jeff přistihl, že se celkem i baví. Možná to nakonec nemělo být tak špatné odpoledne, jak se zprvu zdálo. Věci se ovšem už velmi brzy pokazily. V momentě, kdy Jeff zrovna zajal náčelníka indiánského kmene, uslyšel v nedáli divný zvuk. Zvuk koleček skateboardů, protáčejících se po asfaltovém chodníku. A než si nastalou situaci stihl plně uvědomit, Randy, Troy a Keith přeskočili nízký plůtek a stanuli na čerstvě posekaném trávníku, přímo před ním. Chlapci chytli svá prkna do rukou. Jeff naopak pistoli a klobouk upustil na zem. Ahoj, Jeffe, sykl Randy. Máme nějaké nevyřízené účty. Myslím, že jsme si kvit, Jeff pohlédl na Randyho zlomený nos a Keithovu obázanou ruku.
Vy jste dostali na prdel, Lia se brala policie. Randy otočil oči v sloup a na moment teatrálně pohlédl do nebe. Ach ne, ty mě nechápeš. Neberu remízu, já vždycky vyhrávám. Možná si nám v pondělí nakopal zadek, ale dneska už to neuděláš. A jak to dořekl, vrhl se na Jeffa. Oba se do sebe zaklesli a mlátili pěstmi. Děti na dvorku začaly ječet a rozutekly se do domu, odkud naopak vyběhli překvapení rodiče, aby zjistili, co se děje. V tu chvíli však Troy a Keith oba vytáhli zbraně a namířili je na přihlížející. Keith měl opět svůj nůž, jako tehdy na autobusové zastávce. Ovšem Troy měl revolver, patrně ukradený jeho otci. Nikdo se do toho nepleťte, nebo vás zabijeme. Mezitím i Randy vytáhl nůž a začal s ním máchat proti Jeffovi, až se mu podařilo ho bodnout do levého ramene. Jeff vykřikl bolestí, ale další výpad odvrátil a rozběhl se k zadním dveřím do domu. Těsně před nimi ho však povalil Keith a když doběhl i Randy, oba zasypali Jeffa ranami do obličeje, pak ho zvedli a prohodili dveřmi do kuchyně. Tam Randy okamžitě zpozoroval láhev vodky, stojící na barovém pultu. Tak ji vzal a rozbil o Jeffovu hlavu. Bojuj! Vykřikl přitom. Jeff pocítil ostrou pálivou bolest, jak mu vodka vtékala do otevřených krvavých ran na hlavě. Ruce ani nohy ho neposlouchaly, dokázal pouze ležet a skučet. A v tom se dostavil onen známý tajemný pocit. Dá se říct, že na něj Jeff čekal. A teď byl tady. Rozlil se mu v žilách až do konečků prstů. Jeff vstal. No konečně, usmál se šibalsky Randy, ale ničeho víc se nezmohl, protože se na něj Jeff vrhnul takovou silou, až ho povalil na zem. Randy se najednou nedokázal bránit tak rozzuřenému zvířeti, jakým Jeff v tu chvíli byl. Schytával jednu tvrdou ránu za druhou. Jeff byl k nezastavení. Bušil do Randyho, do jeho hlavy, do jeho hrudi, až Randy vydechl naposledy. Všechny zraky se nyní upřely na Jeffa. Oči zděšených rodičů, plačících dětí, dokonce i Troy a Keith stály jako opaření. Nicméně stále pomocí nože a pistole drželi ostatní opodál. Jeffovi bylo jasné, že nyní se jejich pozornost obrátí na něj a proto se z kuchyně rozběhl do chodby a po schodech směrem nahoru. A jak předpověděl, Troy a Keith vyrazili za ním. Jeff se v patře schoval do koupelny, kde ze zdi strhl věšák s ručníky a jako Key ho pevně sevřel v rukou. První do koupelny vtrhnul Troy. Jeff neváhal. Rozmáchl se a chromovou tyčí udeřil chlapce do obličeje. Ten se v bezvědomí ladně sesunul na zem. Keith už však byl připravený a další úder tyčí odvrátil. Popadl Jeffa pod krkem a přirazil ke stěně s policemi, tak prudce, že se na jedné z těch vrchních převrhla nádobka s bělidlem a vylila se na hlavy soupeřících chlapců. Oba zařvali bolestí a pustili se. Keith rychle nahmatal na zemi ležící ručník, který tam odhodil Jeff, když strhával držák ze zdi, a otřel se. Bolest zčásti ustoupila a on spatřil, jak se Jeff svíjí v bolestech. Jemu bělidlo působilo neskutečnou bolest v ranách, které na sobě měl. V tu chvíli se Keith usmál. Vzpomněl si, že krom bělidla je Jeff umáčený i od vodky. Vytáhl proto svůj zapalovač, škrtl a Jeffa zapálil. Ozval se neskutečný skřek. Nebyl to ani křik, ani řev. Přes plameny se Jeffovi nedostávalo vzduchu do plic. Byl to zvuk skomírajícího zvířete, neskutečně trpícího. Bylo to tak nelidské, tak děsivé. Jeff se vypotácel ze dveří do chodby a pak ke schodům, ze kterých spadl dolů. Poslední, co si pamatoval, než omdlel, byli jeho rodiče, kteří se ho v růze snažili uhasit, a také kvapný příchod dvou strážníků, které někdo z přítomných naváděl do patra a do koupelny. Jeff se probudil. Bolest zmítala celé jeho tělo. Nedokázal se moc hýbat. Nahmatal obvazy na svém obličeji. Rozhlédl se po místnosti. Byl v nemocnici. Z rukou mu vedly různé hadičky. Pomalu se rozpomínal na to, co se vlastně stalo. Po chvíli do pokoje vešla jeho matka a se slzami v očích se snažila svého syna obejmout, což mu způsobilo ještě větší bolesti. Zahýkal, ale byl rád, že je všechna ta hrůza za ním. Následně se do pokoje vřítil i jeho otec Aliu. Toho policie propustil hned po sobotním incidentu. Jeff se cítil šťastný. Tak šťastný, jako snad nikdy předtím. Dny pomalu ubíhaly jeden přes druhý. Jeffovi nejvíce společnosti dělal jeho bratr. Byl moc rád, že jsou opět spolu a že to šílené běsnění těch tří grázlů konečně skončilo. Nastal den, kdy se Jeffovi měli sundávat obvazy. Přítomně byli kromě lékaře a sestry už jen rodiče a bratr.
a ten pohled na obličej, který vykoukl spod obvazu, byl děsivý. Margaret si rukou zakryla ústa, Peter na chvíli odvrátil zrak a Liu vyvalil oči. Jeff tyto reakce samozřejmě zpozoroval, odstrčil sestru a vyrazil k zrcadlu. Pohlédl na sebe a stuhl. Zlato, to bude dobré, barva se ti vrátí a... Hlas Margaret se zlomil. Ne, mami, usmál se Jeff a stále se bez mrknutí oka pozoroval. Vypadám skvěle. A začal se víc a víc smát. Pleť měl naprosto bílou, spálenou od bělidla. Rty měl rozpraskané a zčervenalé do tmavého odstínu. Okolo očí měl černé podlitiny. Tmavé, dlouhé a rozcuchané vlasy byly umaštěné a splihlé a lemovaly tento hrůzný obličej. Je to perfektní, propadl teď už do hlubokého a hlasitého smíchu. Matka se vystrašeně podívala na doktora, ale ten jí ujistil, že je to v pořádku. Jeff byl stále na sedativech a různých medikamentech, potlačující bolesti, takže tato reakce, byť se mohla zdát jakkoliv bláznivá a rozrušující, nebyla neobvyklá a jeho chování se prý mělo určitě vrátit do normálu. Ne hned, ale postupem času, jak se budou dávky léků snižovat. Ujistil jí také, že barva kůže a rtů se mu v brzku vrátí. I tak ale raději ženě předal vizitku s kontaktem na dětského psychologa a doporučil jim konzultaci. První den doma strávil Jeff v tichosti ve svém pokoji. Večer se Margaret s Petrem vcelku hlasitě dohadovali, co budou se svým synem podnikat dále. Rozhodnutí padlo na drahé plastiky a psychologa. Jehož vizitku Margaret držela celou tu dobu křečovitě v rukou. Mnohem později ten den jí pak v noci vzbudil hluk z koupelny. Znělo to, jako by někdo plakal. Margaret okamžitě pomyslela na Jeffa a vstala z postele. Došla ke dveřím, za kterými se svítilo, a pomalu je otevřela. To, co spatřila, jí ochromilo. Jeff tam stál u zrcadla, v rukou nůž a na tvářích vyříznutý úsměv od ucha k uchu. Jeffe? Vyhrkla přidušeně. Jeff se na ní podíval a klidným hlasem pronesl. Nedokázal jsem se stále usmívat z toho pocitu radosti a štěstí, který mám z pohledu na svůj dokonalý obličej. Po chvíli mě vždy začaly bolet tváře, ale teď... Teď už se můžu smát navždy. V tu chvíli se Margaret všimla i jeho očí. Jeffe, tvé oči. Ano, mé oči. Každým mrknutím jsem přicházel o čas, kdy jsem mohl pozorovat svůj nádherný obličej. Spánek byl můj nepřítel. Tak jsem si víčka odřezal. Nepotřeboval jsem je. Překáželi mi. Ano, zlato, řekla tiše. Slzy se jí hrnuly do očí a žaludek obracel. Zajdu pro tvého tatínka, aby se na tebe také přišel podívat. Vycouvala ze dveří a vběhla do ložnice, kde hystericky probudila svého manžela. Ječela na něj, že s Jeffem je to zlé, že ho musí okamžitě odvést zpět do nemocnice. Ovšem v tu chvíli přestala cloumat se svým chotěm a všimla si, že Jeff celou tu dobu stojí ve dveřích a sleduje ji. Ten pohled na něj byl neskutečně odpudivý. Už to nebyl její syn. Jeff v ruce svíral velký kuchyňský nůž, kterým pokynul jejím směrem. Pak se rozběhl a oba své rodiče zabil. Liu se probudil. Jeho pokoj byl na opačné straně domu, proto veškerý hluk k němu dopadal jen velmi slabě. Nyní už však nic neslyšel, tak zavřel oči a pokusil se opět usnout. Ale nešlo mu to. Nemohl se zbavit toho zlého pocitu, že ho někdo ze tmy jeho pokoje sleduje. Ten pocit rostl a rostl, až vystrašen otevřel oči. A tam, hned u postele vedle sebe, spatřil svého bratra. Zohaveného. Ten ho popadl a rukou mu zakryl ústa tak, že z Liua nemohl vyjít jediný hlásek znechucení nebo zhrození. Nedokázal se vymanit z bratrova až nadlidsky silného sevření a to poslední, co od něj slyšel, než mu chladná čepel nože několikrát vnikla do těla, bylo pšš, jdi spát. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like a napsat mi to dolů do komentáře. A pokud mě posloucháte rádi, dejte i odběr. Vás to nic nestojí a mě to udělá radost. Doufám, že se brzy uslyšíme u dalšího videa. Zatím se mějte. Be afraid.